Mě to je. Vážený pane řediteli, paní zástupkyně, učitelský sbore, rodiče a spolužáci. Opět jsme se tu po roce sešli, ale tentokrát jsme to právě my, kteří se s vámi loučí. Pro každého něco končí. Pro nás není měsíc červen, ale 9letá etapa našeho života. Dnes je pro nás, deváťáky, významný a zároveň i smutný den. Stojíme tu před vámi a chceme vám povědět, že na tuto základní školu života nikdy nezapomeneme. Pamatujete? Vzpomínáte si na svůj první školní den, kdy jste opustili bezstarostná dětská léta a vedli se do světa samostatnosti? Naše cesta zde začala v září 2004. Byl to náš první důležitý krok do života. Začali jsme načerpávat vědomosti od svých učitelů, zvykli si na školní pořádek. Nebyla to vždy cesta lehká, pro vás ani pro nás. Je to až k neuvěření, už nejsme ty malé, ustrašené, hlásící se děti. Teď jsme 15letí lidé, budoucí studenti středních škol, gymnázií a učilišť. Během chvilky jsme se přehoupli na nejtěžší a největší bráček základní školy. Naší oporou byly nejvíce paní učitelky třídní, které s námi šly dlouhou cestu a vždy nám podávaly pomocnou ruku v nejhorších chvílích. Prožívali s námi radostné i smutné chvilky, měli s námi trpělivost, dávali nám rady do života, za které jsme jim vděční. Vztahy ve třídě se sice měnily tak často jako počasí, ale i přesto všechno si budeme chybět. Je to zvláštní pocit naposledy se rozhlédnout kolem sebe, naposledy se podívat do tváří všech svých spolužáků. Už nikdy se nesejdeme ve stejné třídě, nesedneme si spolu do lavic. Tolik zážitků, co jsme tu spolu prožili, si budeme pamatovat do konce života. Při nejtěžších chvílích nám vzpomínky na školu vykouzlí úsměv na tváři. Víte, co se říká? Konec je nový začátek. Prožili jsme tu nezapomenutelná léta a teď se každý z nás rozprchneme někam jinam. Jsme rádi, že nás naši učitelé po ta léta vedli a pomáhali nám na cestě plné propastí číslic, historických dat, překážek z písmen a lží chemických látek. Dovedli jste nás nakonec této cesty a domkli jste nám bránu do další životní etapy.
Tímto bychom chtěli poděkovat všem učitelům, že nás dovedli k úspěšnému složení přijímacích zkoušek a rodičům, že nás přinutili se učit, i když jsme jen tupě zírali s nechápavým výrazem do učebnic. A že projevili zvláštní schopnost neustále poslouchat naše poněkud zvláštní poznámky. Našli jsme zde naši druhou rodinu. Nejvíce bychom chtěli poděkovat našim třídním učitelkám z 1. i 2. stupně a všem učitelům, kteří nás učili v jednotlivých předmětech. Spolužákům přejeme, aby se jim na další cestě vedlo dobře, aby další kroky do jejich života byly plné úspěchu a radosti. Děkujeme. Rád bych teď pozval na pódium pana ředitele a paní zástupkyni. Takže Tomáš Buš. Milan Herc. Sebastian Poplatý. Jakub Jirásek. Jan Karvánek. Pavel Kmetík. Vojtěch Krátký. Filip Panchartek. Zuzana Píšová. Kateřina Svatošová. Anna Šuhajková. Roman Vaňásek. Nela Zelenáková. Lukáš Zelenka. A Denis Zelinka. Benedikt Jan. Binko Marek. Brokl Jakub. Goláň Martin. Hanák Dominik.
Nikola. Kociánová Kristýna. Kostelecký Daniel. Kotlárová Adriana. Kubelka Daniel. Lakatošová Vivien. Linha Dominik. Mokřížová Nikola. Nekut Viktor. Novotná Veronika. Pekka Sebastian. Puchoň David. Stojánková Tereza. Vlk Vítek. Kvapil Viktor. Děkuji. Teďka poprosím 9. ročníky, aby si šli sednout a pustíme naše třídní videa. Bude úplně
Sakra se mnou.